Hej čau lidi, já vás vítám u nového videa a dnešním videu se pokusím vyhrát jednu noc ne, myslím, ne, asi u psa. No to je jedno. Hele, jdem stejně natěžit dřevo. Hele, absolutně mi to nekácí. Hele, bobek, to nepotřebuju. No to je jedno. Au. Trošku bolelo. Jelen. Natěžím jelena. Ať mi dropne nějaké to dřevo. To není dřevo. To nechci. Hele. Pes občas má ADHD. Aha. Tak, ty blbečku. Nachytal jsem tě. Přiložím tě k rybičkám. Tak ne. No nic, Zoši. Hele, přiložíme tu nějaké to dřevo, protože to je hodně potřeba. Hej, přilož si tam, ty... No nic! Nebudu to hrát! Co to je za blbost? Hele. To je? Černoch. Aha. No nic. Vypadni. Můžu tady natěžit nějaké to dřevo, hele. Já nevím, jak se absolutně kácí dřevo a co je. Kámo, já nechci kácet paneláky, more. Já nechci tady to. Paneláky, co to je? Je, další bobky, nechci, fuj! Přilož se, more! Počkejte, si musím něco nastavit. Jsem nějak umřel, no nevadí. Dejte 5 milionů dislikeů a čau!